Ich rufe auf den nächsten Redner für die AfD-Fraktion, Petre Büstron. Liebe Frau Präsidentin, liebe Kolleginnen und Kollegen, vor allem liebe Kollegen von der CDU/CSU, also das ist schon ein interessanter Ansatz, den Sie hier fahren. Deutsche Panzer gegen Russland in der Ukraine. Das haben schon Ihre Großväter versucht, übrigens damals auch schon mit den Melniks und Banderas. Und was ist das Ergebnis? Unsägliches Leid, zig Millionen Tote auf beiden Seiten und am Ende russische Panzer hier in Berlin. Und zwei davon stehen hier vorne und Sie sollten jeden Morgen daran vorbeigehen und sich daran erinnern. Außenpolitik, Außenpolitik, liebe Freunde, ist nicht Panzer durch die Gegend zu schicken, das ist Diplomatie, das ist Suche nach Ausgleich, nach Verständigung, nach Kompromiss. Und leider wurden hier in diesem Hause letztes Jahr alle, und das betrifft alle Parteien, diejenigen, die diesen Ansatz versucht haben, übelst diffamiert. Das betrifft auch ehemalige Außenminister, ehemalige Kanzler. Jeder, der sich für deutsche Interessen eingesetzt hat, ist als Putin-Nutter diffamiert worden. Jeder, der amerikanische Interessen durchgesetzt hat, ist zu einem Retter der Ukraine hochgejubelt worden. Und beides ist falsch. Das ist verlogen, das ist verlogen und das bestätigen alle Militärexperten, die amerikanischen, wie der Generalstabschef Miley, wie die Deutschen, wie General Ward. Die Russen haben über 10.000 Panzer, die können 2 Millionen Leute mobilisieren. Da machen 200 Marder oder 200 andere Panzer von uns überhaupt keinen Unterschied. Dieser Konflikt ist militärisch nicht zu gewinnen. Gleichwohl hat dieser Konflikt einen Gewinner. Und das hat Gabor Steingart in Fokus wunderbar herausgearbeitet. Der Titel des Artikels ist: Der Krieg in der Ukraine gewinnen die USA. Die USA gewinnen geopolitisch, sie haben ihre Einflusszone erweitert bis an die Grenze Russlands und sie gewinnen auch wirtschaftlich. Sie profitieren von den Sanktionen und sie profitieren von den Waffenlieferungen. Wussten Sie das? Die Amerikaner verließen ihre Waffen an die Ukraine. Bloß ist die Ukraine pleite, sie hat gar kein Geld. Und was machen die Ukrainer, was machen die Amerikaner dann? Das hat die Financial Times herausgefunden. Sie machen Druck auf die EU, damit die EU zahlt an die Ukraine. Und sie machen nicht nur Druck, damit die EU zahlt, sondern die wollen, dass wir denen das Geld schenken statt leihen. Und sie wollen, dass das möglichst in monatlichen Raten schön automatisch geht. Und das Ganze sollte vertuscht und verschleiert werden. Deswegen heißt der Fonds, aus dem die EU diese Militärgelder zahlt, halten Sie sich fest, Friedensfazilität. Und die größte Lüge hat uns hier der Kanzler aufgetischt, als er die 100 Milliarden für neue amerikanische Waffenkäufe hier in Deutschland als Sondervermögen tituliert hat. Nein, lieber Herr Kanzler, die 100 Milliarden sind kein Vermögen, das sind Sonderschulden, die die deutschen Steuerzahler zu stemmen haben. Trotz dieser Propaganda, trotz dieser Verschleierung will die Mehrheit der Deutschen diesen Krieg nicht. Und da frage ich mich, liebe Kollegen von der CDU, in wessen Auftrag machen Sie hier überhaupt so einen Antrag? Und die Antwort haben Sie selbst gegeben in dem Antrag, ja, die Mitteleuropäer fordern das. Und jetzt halten Sie sich fest, der NATO-Generalsekretär und die US-Botschaft, so weit sind wir schon. Die CDU bringt im Deutschen Bundestag Anträge ein, um die Forderungen der NATO und der US-Botschaft zu erfüllen. Ja, da knallen die Korken bei BlackRock nicht, Herr Merz. Liebe Kollegen von der Union, Sie sollten nicht der NATO verpflichtet sein, nicht der US-Botschaft und auch nicht den amerikanischen Rüstungskonzernen. Sie sollten den deutschen Bürgern verpflichtet sein. Und die deutschen Bürger wollen diesen Krieg nicht, die deutschen Bürger wollen diese Eskalation nicht und die deutschen Bürger wollen diese Waffenlieferungen nicht. Und deswegen stimmen wir diesem Antrag nicht zu. Dankeschön. Tak, dobrý večer, vážení diváci, dobrý večer, vítám vás tady u našeho dnešního speciálního streamu pořadu Přísně tajné, tady u nás na kanálu Xaver Live. Já myslím, že po tady tomto expozé, co jste viděli z německého Bundestagu, už těm bystřejším z vás, to znamená všem, je jasné, že člověk nejbystřejší ze všech
Pan Bystroň je dneska hostem tady u nás ve studiu, takže poprosím Lukáše, aby odkryl oponu, abyste ho tady viděli. Zdravím tě, Petře. Dobrý večer, dobrý večer. Takže přátelé, pan Bystroň, který pronesl před několika dny, Petr Bystroň, poslanec německého Bundestagu za politickou stranu Alternative für Deutschland, pronesl v Německu před několika dny tady tento velmi odvážný projev, takže nedá se tomu divit, musel z Německa emigrovat, musel uprchnout, protože co se tam potom strhlo, to si nepřejte vědět. Můžete se ho teda zeptat. No a my jsme rádi, že jeho první cesta vedla tady sem před naše dezolátní publikum a před naše dezolátní obecenstvo, tedy k lidem, kteří u nich žije nějaká šance nebo naděje, že mu zatleskají stejně tak jako někteří odvážlivci v tom německém Bundestagu. Takže vítej ještě jednou tady u nás ve vysílání, Petře. Moc krát díky za pozvání, dobrý večer, zdravím všechny diváky. A těším se na hodinku otevřené diskuze. Je to tak. Dneska se určitě nemůže stát to, co se tady občas stane některým jiným streamerům, že zapomenou na hodinky, protože pan poslanec má ještě potom nějaký program, takže nemůže tady bohužel nás oblažovat svojí přítomností tak dlouho. Ale i přesto my jsme rádi, že si na nás udělal čas. Takže, Petře, jak se ti potom dýchalo pod tady tomhle tom projevu? Jako, co potom jako se v Německu stalo? Mně osobně pořád ještě dobře se vede, ale bylo to opravdu zajímavé, protože ten projev byl během těch prvních minut a hodin, ten bystřelil na sociálních sítích, bylo to sdílení opravdu jako obrovské. A pak nastala najednou prostě velký cut, někdo to uříz a dokonce to skončilo tak, že já například na mém vlastním TikTokovém kanálu, to mělo asi 700 000 views výsledek je, že nemám žádný TikTokový kanál, jo, prostě zrušili mi ho kompletně. No, vás možná čeká taky. No, takže nějaké konsekvence to mělo, ale jsem rád, že se to sdílí všude po světě, i tady v Čechách, lidi si tu cestu k té pravdě najdou sami. A věděl jsi vůbec, že tady tenhle ten projev, řada lidí už tady ten tvůj projev v České republice viděla a slyšela. A já jsem rád, že jsem to tady mohl jako tímto tvým projevem uvést, ale vůbec jako tušil jsi, že jako prolítnul tento tvůj úžasný projev i takhle Českou republikou? Věděl jsi to, jako, že potkáváš lidi, kteří ti říkají, my jsme to viděli, my jsme spolu, přiznám se, byli jsme spolu teďka někde na nějakém místě a tam, myslím si, že tam bylo asi 20 nebo 30 lidí a možná bychom nenašli žádného člověka, který to neviděl. Jo? Je to pro tebe překvapivý? No, nebylo to překvapivé, protože to jsem pochopil už v těch prvních hodinách, že tenhle projev opravdu bude mít velký zásah, protože najednou se mi začali hlásit lidi z různých zemí Evropy, světa, kteří říkali, wow, my jsme to viděli tady u nás. Bylo to v Rusku, dokonce v hlavních zprávách byl nějaký ten kousíček. No, to jsem si říkal, to je průšvih. Jsi ztracený člověk. Ale tak Rusákům se líbil jenom ten začátek, jako s těma ruskýma tankama, že dojeli až do Berlína, tak to tam ukazovali oni v Rusku, ale právě, že hlásili se i lidi z Čech, to bylo ale asi až po dvou, po třech dnech, když na to se dostali ty české titulky, ale už předtím se hlásilo hodně lidí, takže bylo znát, že jsem asi trefil do černého. No, vůbec ano. Trefil určitě do černého. Budem doufat, že takových podobných projevů ještě aspoň nějakou dobu bude moct zaznívat několik, protože ta situace myslím si, že se docela zhoršuje. Petře, já bych tady využil té příležitosti a chtěl se chvilku bavit o straně, jejíž ty seš členem, byl si dokonce jednu chvíli předsedou bavorské spolkové organizace, nebo jak to říct? Zemské. Zemské organizace Alternative für Deutschland. To znamená, jenom abyste si uměli představit, AfD je celoněmecká politická strana. Bavorsko má obyvatel tak zhruba nějak 12, jako 13, přirovnatelně k České republice, takže Petr Bystroň byl předsedou politické strany na úrovni území zhruba asi jako Česká republika. Jo? Na základě toho se v těch předchozích volbách
dostal do německého Bundestagu, stal se poslancem a dneska tam sloužíš druhý funkční období. Já nevím, jestli vy to tak vnímáte, nebo to sledujete, já to sleduju velmi, velmi, velmi zblízka a velmi, velmi intenzivně. My jsme Alternative für Deutschland u nás třeba v institutu Václava Klause sledovali od samého začátku, nejenom kvůli tomu, že se známe, ale taky, že prezident Klaus vkládal jistou naději do toho, že tato strana vznikla. Tak, ale ta strana je strašně démonizovaná. Démonizovaná, prostě nálepkovaná a tak dál. V podstatě už to je horší než já nevím cokoliv dalšího. Proto já bych rád, aby jsme se chvilku o tom pobavili, jako o tom, jak ta strana vůbec vznikla. Jestli bys nám mohl třeba do úvodu tady říct pár slov o tom, jak vlastně a proč vznikla AfD v Německu. Tak to je velmi jednoduché. Strana vznikla v roce 2013 kritikou eura, kritikou toho, že Německo platilo v podstatě podporu Řecku, což všechny smlouvy do té doby vylučovaly. A založili v podstatě skupinu profesorů kolem profesora Lukého, profesor Strabaty. Jako byla to strana na velmi vysoké intelektuální úrovni, byly to vesměs ekonomové, kteří rozuměli tomu, jaká zvěrstva se dějou na té evropské úrovni, prokoukli to a začali to komunikovat. A to byl velký prohřešek, jo? Začali... Protože se jim to dařilo. Jako. No, přesně dařilo tak. Se jim to dobře, no. To je třeba říct, že AfD je nejúspěšnější nově založenou stranou druhé světové války. Strana se dostala do všech zemských parlamentů v Německu, do Bundestagu, teď už dvakrát po sobě, do Evropského parlamentu, takže to je nebývalý úspěch. No a já si dobře pamatuju, velmi dobře si pamatuju to, že od začátku vlastně existence AfD se byly udržovány jakési jisté elementární kontakty právě mezi profesory ekonomy, kteří tuto stranu založili, a univerzitní profesory a naším veleknězem profesorem Václavem Klausem, který je taktéž profesorem ekonomie, a pojí ho tady s tou skupinou otců zakladatelů AfD vlastně v podstatě odpor k euru a odpor k dalším nesmyslnostem, které se na nás jako uměle valí. Proto taky prezident Klaus často jezdil do Německa na mítingy AfD, často vystupoval na různých předvolebních, dokonce i akcích, jezdili, já jsem mnohokrát tam byl s ním, byli jsme na různých místech v Německu a viděl jsem opravdu ta publika a viděl jsem ty lidi. Takže prostě já mám taky to srovnání, jako živě vidím, co to je za lidi, a pak čtu tady v nějakém štvavém tisku, který určitě bude psát zítra i tady o nás dvou, úplně nebude, šílené. Nebude, budou to zamlčovat. K tomu se můžeme dostat jako na taktiku, jak zacházet s AfD. No. Jo, takže ona opravdu, AfD vznikla jako strana, kterou založili intelektuálové a která se nějakým způsobem vyvíjí. Já myslím, že docela zlom ve vnímání Alternative für Deutschland, který nastal, tak byl v momentu, kdy se začala rodit nějaká migrační krize, a jak Angela Merkelová potom to celý zazdila, Herzlich willkommen a wir schaffen das a tady tyhle výroky, tak logicky skupina lidí, kteří se realizují na racionálním základu, na racionálních myšlenkách a snaží se podporovat nějaký zdravý rozum a normální svět, neboli politici z AfD, tak v průběhu té migrační krize si zničili život tím, že začali statečně říkat docela odvážné, ale správné názory. Že to jako není správně. Zase, my jsme u nás tady měli taky odvážlivce, pan prezident Klaus a doktor Weigl, kteří dokonce napsali knížku Stěhování národů SRO, která... No, to byl bestseller v Německu, to bylo přeloženo na několika jazyků a bylo u nás to přeloženo. To bylo velmi, velmi úspěšně. Já vím, že my jsme to s AfD, právě s lidmi z AfD, jsme řešili překlad do němčiny, myslím, že ty ses na tom taky trošku podílel, a opravdu to, když ta kniha vyšla v Německu, Völker Wanderung se to jmenuje, tak to docela trhalo žebříčky na německém Amazonu, že to byla opravdu, opravdu vyhledávaná trezorová literatura. Jo. No a myslím si, že tady v tenhle ten moment, kdy AfD začala zastávat racionální postoje vůči tady té migrační krizi a migrační politice vlády německé, tak jste si to slízli. Do té doby jsem o vás neslyšel, že jste xenofobové,
Do té doby jsem neslyšel, že byste byli jako v podstatě až jako neonacistická, ultrapravicová a strana a všechny tady tyhle ty pěkné přípodotky, které si zvyká dávat něco, čemu my tady u nás říkáme pražská kavárna nebo havlisti. Takže, tak co seš, xenofob? Já jsem dezolát. Ty jsi dezolát, no dobře. Ty jsi teď shrnul několik bodů, já bych se pokusil odpovědět na všechny. Já jsem si tady dělal kratičké poznámky. Začnu možná od prezidenta Klause. Prezident Klaus byl hodně často zván těmi kolegy profesory, my všichni si ho dodnes velmi vážíme a on byl velmi, velmi populární, je dodnes velmi populární, byl na hodně mítincích a já si pamatuju, že kolikrát za ním potom chodili Němci po těch jeho vystoupeních a říkali, pane prezidente, nám tady chybí někdo takový, jako jste vy, jako škoda, že nejste Němec, jako přijďte, kandidujte, kdybyste kandidoval, my bychom vás zvolili za prezidenta v Německu. Jo? Tak to je jenom tolik k renomé Václava Klause u nás v Německu. Teď k té migrační krizi a k tomu začátku té AfD, ano, na začátku v tom roce 2013 AfD nebyla až tak kritizovaná, ale samozřejmě určitá kritika tam byla. Na té stupnici toho očerňování se to dá odečíst podle těch adjektiv, které se před tu stranu vždycky jako přilepujou, jo? Co média dělají. Takže na začátku říkali, no, to jsou nějaký pravicoví populisti. A já už jsem se několikrát dohadoval i tady v Čechách s redaktory z ČTK nebo z Mladé fronty. Říkám, prosím vás, jako my existujeme už 10 let, proč tam pořád píšete, že jsme protimigrační strana. My máme 100 stran, my máme plnohodnotný program, který pokrývá všechny otázky jako dennodenního života. Proč tam pořád píšete, že jsme protimigrační? Proč nepíšete třeba u zelených, že jsou promigrační, než proislámská strana? Jo, oni jsou proislámská strana, oni chcou islamizaci Evropy, oni to dokonce otevřeně říkají. Jo? A my nejsme protimigrační. To je například for, jo? Že my říkáme, to bylo už od roku 2015, úplně od začátku jsme měli letáčky, na kterých bylo napsané ano, azylu, ale ne jeho zneužívání. To znamená, to, co my jsme od začátku chtěli, bylo, aby se dodržovaly platné zákony. Aby se chránily hranice. Jo, přesně to, co všichni, na čem jsme se všichni dohodli v Evropě, Schengenská dohoda. Otevření hranic uvnitř Evropy jde ruku v ruce se sesílenou ochranou vnějších evropských hranic. Jo? Udělalo se to jedno, že se otevřely hranice uvnitř Evropy, ale nedělá se to druhé, nehlídají se ty vnější hranice. A my říkáme, no tak podívejte se, na něčem jsme se dohodli, všichni jsme to podepsali, tak dodržujme tyhle dohody. A to je to, co nám mainstream neodpouští. Že poukazujeme na jejich chyby, na jejich selhání, na to, že obelhávají lidi a že chceme, aby se dodržovalo to, co se podepsalo. No, přesně tak. A já jsem si tady taky udělal poznámku, jak říkáš, že jste jako pravicová populistická strana. Ono, v České republice možná u některých lidí, některých, jo, dnes už je jich teda čím dál méně, u některých lidí, jako když se řekne pravicová strana, tak to nevyvolává žádné pocity ke zvracení nebo k zahazování nebo k úprku, jo. Pořád si ještě existují lidé, kteří si myslí, že pravicová politika je správná, protože co je pravice, je to, že máme menší stát, nerozežraný, míň úředníků, který se co nejméně cpe lidem do života a tak dále, a tudíž není zas tak drahý. To je pravice, jo. No, ale v Německu se podařilo tady tenhle ten termín totálně zlikvidovat, protože se levičákům všeho druhu podařilo naroubovat, že pravice je to, co dělal Hitler a to, co byli nacisti. Lidi tomu uvěřili, dokonce tomu uvěřili lidi i u nás. Mimochodem teda, já mám furt pocit, že nacistě to je jako nacionální socialismus, ne? No. Takže tyto lidé tvrdí, že socialismus je nějaká pravicová ideologie. Mně to přijde jako hodně zábavné, nebo zábavné. To je v podstatě jako ten největší úspěch levičáků, že se jim podařilo úplně přetočit to, co národní socialismus byl. Jako uvědomte si, že nějaká strana, která si sama
dá do názvu, dokonce zdvojené, jo, se nazvou Národní socialistická strana dělníků. Jo? Takže jsou NSDAP. No, a NSDAP, takže... A to je pravice, jo? A že se jim podařilo spervertovat tohle do toho, že to má být pravice. To geniální, ale perverzní. Já mám tady úžasnou zkušenost, protože tady ta démonizace a nálepkování AFD samozřejmě probíhá v České republice taky. No jo? Jistě. Proto jsem hrozně rád, že seš tady a že se o tom můžeme spolu pobavit, protože myslím, že řada lidí uvítá jakousi vysvětlení nebo rehabilitaci ty značky, že vznikla na základě ušlechtilé myšlenky několika superintelektuálů, univerzitních profesorů, uznávaných podle mě dodnes. Já bych měl na to krásný příklad. Promiň, že tě přerušuju, jo? Ale jenom abychom to uzavřeli s tou pravicí. Já dávám střední Evropu, Čechy, Maďarsko, Polsko v Německu těm našim voličům a všem, kdo chodí na ty meetingy, dávám Čechy za příklad. Říkám, podívejte se, vy tady v tom Německu žijete v totální anomálii. Všude v Evropě je pravice něco dobrého. No, pravice, to je přesně, co jsi říkal ty, to jsou nízké daně, štíhlý stát, péče o rodinu, posílení těch tradičních hodnot, jo? A v Německu to má přesně tu negativní konotaci tím, že to spervertovali a že to navlíkli na ten národní socialismus, což bylo genuinně levicové hnutí, jasně. Jo? A... Teď jsem zapomněl, co se zeptal předtím. Já jenom dořeknu takovou fakt jako úsměvnou historku, ať to dále jako zbytečně neprodlužujem. Já jsem v kontaktu jako tiskový mluvčí a člověk, který má blízko k těm médiím, tak jsem v kontaktu, dlouhodobě jsem byl v kontaktu s člověkem, s redaktorem ČTK, který nejdřív sloužil někde v Bratislavě, pak byl dlouho v Německu jako korespondent ČTK. Ten člověk byl slušnej redaktor. On opravdu, a musím fakt to přiznat, že on byl profesionál v tom smyslu, a já jsem to tady už někdy říkal, že existuje novinář, kdy jako, pokud je zpravodaj a my poznáme z jeho článku, co si o té dané problematice myslí, jaký je jeho názor, tak je to špatný novinář. Tak je špatný novinář. A tento člověk byl ČTK, to znamená agenturní zpravodaj, který byl prostě korektní. Měl a fakt dodržoval tu svoji roli, ty ČTK a dělal news. Neutrání. Byl v Německu. Jo? A protože prezident... Tak to už určitě není. Moment. A prezident často jezdil do Německa, právě protože je tam zván na různý konference, ale také kolikrát i na akce AFD, tak tento člověk, jako když tam ten prezident jel, tak vždycky ta ČTK to nějak pokrývala. Jo? Že když bývalý prezident jede do Německa, něco tam někde říká, nějaký projev, má tam hosti, tak o tom referovali. No a tento člověk potom, a já jsem od té doby si s ním udržoval nějaký profesionální korektní vztah. A tento člověk potom odešel z ČTK a začal pracovat pro velmi jako zuřivý internetový nějaký blog nebo portál, nebo co, jmenuje se to Hlídací pes. A to je podle mě portál, který je úplně nejnenávistnější vůči AFD. A tento člověk, protože dlouho působil v Německu, tak všechny ty články píše. A tady, protože už, a to je opravdu, já to svým způsobem obdivuju, že on, když byl v ČTK, tak fakt nenapsal nic špatně. A teďka, protože už píše de facto názorový blog Hlídací pes, tak tam už se ta jeho přirozenost jako projevuje. A já, ale tím, že s ním mám nějaký dlouholetý vztah, tak já se snažím mu odpovídat na otázky, když se mě ptá, blbci z Forum 24 bych neodpověděl, to nemá cenu, jo? Ale tady toho člověka jako svým způsobem nějak respektuju, ale píše teda o vás jako totální peklo. To fakt doporučuju si někdy přečíst tak, a fakt se pobavíš, jo? To možná vysvětluje jednu věc. Podívejte se na to z druhé strany. Já jsem přes 10 let psal pravidelně do Reflexu, pravidelně mi vycházely články v Mladé frontě, jo? Prostě byl jsem hodně často publikovaný v České republice. A pak jsem byl zvolen do parlamentu, jsem v Bundestagu jediný Čech, vystudovaný politolog a navíc někdo, kdo uměl zprostředkovávat německou realitu už předtím do novin. Takže v podstatě z pohledu novináře přece ideální člověk, na to se ho něco zeptat nebo s ním udělat nějaký rozhovor, jo? Za normálních okolností. Takže by si člověk řekl, no tak jsem tam 5 let, tak za těch 5 let určitě někdo z té četky se sem tam za mnou stavil, něco se zeptal nebo něco mě napsal, nebo jo? Nula.
Nula. Ale já o ČTK, já bych to rád využil, že tady máme ten prostor, já bych ještě ČTK udělal trošku reklamu. Jo? Mně se totiž strašně líbilo, co předvedla ČTK minulé. To jsem nevěřil, opravdu jako nevídané. Já jsem taky předseda Česko-Německé parlamentní skupiny, tam jsem za celý parlament. Zmínit, jako no, nevadí. Já se pochválím sám. Ne, ale tady jde jenom o to, abych to uvedl. Takže jako předseda Česko-parlamentní skupiny jsem byl v Praze, víceméně vyslán německým parlamentem. Něco jsme tady udělali, což má absolutně relevanci. Nemá to nic AfD společného, je to prostě Ještě. Na úrovni parlamentu. A protože to umím, trošku ovládám ten jazyk, tak jsem napsal česky tiskovou zprávu, poslal jsem to ČTK do Prahy v češtině, bylo to aktuální, bylo to ten den. A oni mi odepsali v němčině, že s tiskovýma zprávama se mám obracet na jejich pobočku v Berlíně. Zajímavé, ne? Nepíše se rok 1942, ale 2023. A tak ses obrátil na pobočku v Berlíně? No ne, neobrátil, protože vím, že to nemá smysl, protože všechny tiskové zprávy, které jsme kdy poslali na pobočku v Berlíně, tak nebyly spolehlivě, nebyly zveřejněné. No, takže tak asi tak. No, ale tak my ti tady dáváme prostor, takže fajn, dá se to říct. Já jenom ten, takže Xaver je dnešní opravdová ČTK. No to je opravdová, no? To je opravdový kanál, který lidi tady dokonce posílají koncesionářské poplatky. Fakt, opravdu, jako vážně. Ale dobrovolné. Já jsem chtěl doříct toho, tu proměnu toho redaktora, jo, že on mi potom psal takový dotazy, ale opravdu už to bylo jako na všechno na šestou, jo, že jestli prezident jako mu nevadí, že podporuje nacismus, a to je jako, co? A teďka jako mi to vysvětloval, že on mluví v Rakousku na konferenci, kde před 5 lety mluvil někdo z vaší strany, který měl nějaký nepřijatelný nějaký výrok, jo, ale v roce 1967 na té stejné konferenci ekonomický mluvil nějaký bankéř, který se za války zapletl jako s hitlerovským Německem. Nějaký Hitlerův bankéř. Byl teda v norimberských procesech jako zproštěn všeho a žil dál, proto taky tam mohl vystupovat na konferenci. A jestli teda jako Klausovi nevadí, že prostě jako jede na takovouhle konferenci. Byl tam teda mimochodně bývalý premiér Slovenska, jo, a tak dál. Jako docela zajímavá skupinka lidí. Prostě neuvěřitelný. Oni si najdou, že před 50 lety někde jel po silnici Hitlera, ty když jdeš po té stejné silnici pěšky, tak seš prostě jistě. Hitlerovec, jo? Ale perfektní ono jako supermetr. No? To prezident Klaus není samotný, kdo, nebo jediný, kdo tímhle trpí. Třeba byla jedna velmi populární moderátorka v ARD, v televizi německé, a ta jednou něco řekla, snad řekla Autobahn nebo něco takového, a oni ji propustili za to. Jo? To je přesně ten příměr jakoby s tím Hitlerem. Tam to bylo dohnané ještě do prostě absurdnějších poměrů, ale mě na tom zaujala jedna věc, nebo já bych rád vysvětlil divákům, jak funguje tohle z toho očerňování. Mně se to krásně zviditelnilo, když jsem v USA, jsem byl oceněn jako první Evropan oceněním jedné konzervativní nadace, Phyllis Schlafly Foundation, cenou Eagle Award, jo? A dostal jsem ji společně s polským poslancem Dominikem Tarczyńskim. A byli jsme první Evropané. A to je opravdu uznávaná konzervativní nadace. Phyllis Schlafly podporovala Ronalda Reagana, byla první podporovatelkou ta nadace, taky Donalda Trumpa. Jo? Prostě oceňovali tam ti lidé, Američani, kteří dostali před náma tu cenu, tak mezi nimi byli poslanci parlamentu, jo, dokonce ministři a tak dál. Takže důvodů o tom něco napsat věcně bylo dost, jo? Tak napsali, ne? Napsali, ale jak napsali? V Polsku, protože tam byl Dominik Tarczyński, tak v Polsku se naváželi do Tarczyńskiego, jak může převzít cenu s takovým jako nacistou, jako je Bystroň, jo, který je ze strany, kde někdo jiný zvelebňuje Wehrmacht. Jo. V Americe, kde se na West Pointu vyučuje strategie Wehrmachtu, jo, kde opravdu vědí, že jo, a tam to není to nejhorší očernění, jaké může být, v Polsku, jo, protože Poláci mají to trauma té druhé světové války, to rozdělení, zničení, takže tam si vybrali druhou světovou válku Wehrmacht. V Americe, kde by Wehrmacht netáhnul tak negativně, tak vytáhli jako, že jsme antisemiti.
A v Čechách zase vlastně, řekli... Vlastně, no, no, jistě. A v Čechách vytáhli ty Benešovy dekrety. Takže já jsem si říkal, ty brďo, to je zajímavý. Prostě oni v průběhu dvou dní jsou schopni ve třech různých zemích vytáhnout vždy to, co v té zemi zrovna nejvíce očerňuje, a takhle to hrajou. Jo? A to je přesně to, o co se snaží, jo? Nás rozdělit, rozhádat, ano, vrazit ten klín mezi nás. To je opravdu, to teďka zmiňuješ jako zásadní věc. Nejčastěji, co člověk čte o AFD v českým jako blogosféře nebo tisku, pokaždé, když vás chce někdo s rozběhem nakopnout, tak zmiňujou, že vy jste ta strana, nebo respektive oni nechcou nakopnout vás, jo? Oni vás tak na základě, vy jste ten odrazový můstek, aby se odrazili a nakopli pořádně toho Klause, jo? Takže jako vy jezdíte na ty akce, ty odporný pronacistický strany, která chce zrušit Benešovy dekrety. To říkají Klausovi, že jo? To říkají Klausovi, no, a tím jako, že ho, no, vy jste přece bojoval pro to jako a za to a s Kolem jste uzavíral to. Jasně. A teď jezdíte se, paktujete se s extrémistama, kteří otevřeně říkají, že chtějí zrušit Benešovy dekrety. Počkej, jako vy chcete zrušit Benešovy dekrety? To bychom nebyli kamarádi. Totální blbost, ale nejlépe se to ukázalo, to byla taková krásná příhoda. Tady minulý rok v říjnu byla demonstrace v Praze a byla tam pozvaná moje kolegyně Christiane Andersson z Evropského parlamentu. Já jsem tam taky mluvil a tam přišel takový jako hrozný redaktor České televize. On, já myslím, že tady vyhlasnej, takový jako opravdu zarputilej. A okamžitě to na ní vybalil. Jo, říká, paní Andersonová, vy ty Benešovy dekrety. A ona na něho kouká a říká, co? Benešovi co? Ona nevěděla, ona vůbec nevěděla, co to je! Jo, ona... Takže poslankyně Evropského parlamentu za AFD, která teda údajně bojuje na všech frontách za zrušení těch Benešových dekretů, prostě vůbec nevěděla, co to je. Takže asi tak takhle to v té naší straně... Jakože to tam moc nerezonuje, jo? Jako teda, no, stribuješ, jo? No, prostě to je téma, kterým se my vůbec nezabýváme, jo? Prostě my máme stovky jiných témat. My máme v Německu, Německo má takových problémů od roku 2000, že když bychom se zabývali jenom polovinou těchto problémů, které jsou způsobené od roku 2000, tak to nestíháme. Jo? Takže my v podstatě hasíme vždycky všechny požáry, které vznikají teďka. Jo? A něčím takovým jako Benešovy dekrety se opravdu nikdo nezabývá. Já teda musím potvrdit, že já jsem se mnohokrát bavil s prezidentem, protože jeho se samozřejmě tady tyhle ty zuřivý zarputili, ty zuřivý reportéři, jo, toho kyšovského typu, se ho jako taky ptají, jo, co ty Benešovy dekrety a tak, a on, my jsme se o tom bavili a on jako říká, no já vždycky tam jedu a fakt se těším, úplně to mám nachystaný, jak někdo zvedne tu ruku z toho publika a jak začne jako útočit na ty Benešovy dekrety a já mám prostě nachystanou úplně brutální, zničující, nemilosrdnou repliku, kterou ho vyhlásím tak, že ten člověk zrudne a odejde prostě jak... A nic. A zas nic. A zas nic. A zas nic, jo. A teď prostě někdo už tam jako se tak tváří, že by to sexyho typu, ten by mohl ty dekrety vytáhnout. Ale tohle prokoukli už nic, redaktoři nic, státem kontrolovaný televize ARD a řekli, to nejhorší na AFD není to, co říkají, ale to co neříkají. Tak to je peklo. Ale mimochodem ty Benešovy dekrety, jo. Jenom to uzavřeme a pak se vrhneme, je tady spoustu dotazů od diváků. Benešovy dekrety, sice za to, jo, že AFD za Benešovy dekrety a tady to umělé vyvolávání nenávidí určitá sorta lidí. Mm. U nás třeba AFD podle mě zuřivě nejvíc nenávidí lidovci, jo, a lidi ti, třeba... Ti, co jsou placení posltem. A lidi třeba jako pan Herman, já nevím, jestli si ho pamatuješ, no, to je bývalý ministr kultury. Herman Posl, to je známá dvojka. No, a tady ten má náš pan ministr, jako, který teda útočí na nás, že my teda máme podporovat někoho, kdo chce zrušit ty Benešovy dekrety, tak vedle toho jezdí na srazy sudetoněmeckého Landsmannschaftu, že jo, a tady s tím tlustým poseltem se tam bratříčkuje prostě, lezou si já nevím kam
a dokonce přebírá od něj jako cenu. Ten Herman, najděte si tu fotku, já jsem to tady kdysi ukázal v nějakém streamu, on dostal nejvyšší ocenění sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Tak, to je ta organizace, to je kolaborant. Ale to je ta organizace, která chce zrušit ty Benešovy dekrety. No, to si myslím, to díky, je... díky Petře, to je výborný příklad a to si myslím, že jako každý, kdo umí napočítat do pěti, tak pochopí, jak je to perverzní, když se o AFD tvrdí, že chce rušit Benešovy dekrety, nás takhle očerňujou a kdybychom to opravdu chtěli, tak bychom přece museli být jako tou špičkou, jo, těch sudetoněmeckých svazů, jo, ty by museli no, jo. prostě nás, jo. Místo předseda tvůj byl určitě takhle, a teď posled, si vemte, ne, nebo ne? Teď si vemte, co udělali sudečtí Němci, co udělal osobně pan Posselt týden před volbama do Bundestagu, v tom týdnu, kdy byly volby, tak napsal článek, očerňující článek o mně do sudetoněmeckých novin, který byl zveřejněný na první stránce těch novin. Jo? Prostě mě tam roztrhal, že jsem český agent, že prostě bojuju proti sudetoněmeckém zájmu. Tak já už se v tom začínám ztrácet. To všechno to tam bylo, jo? Takže asi tak. No. Takže AFD je strana, která chce zrušit Benešovy dekrety, jo, je očerňována. Je očerňována sudetoněmeckým Landsmannschaftem, no. Který chce zrušit Benešovy dekrety skutečně doopravdy. Hmm. Takže asi tak. To je realita dnešních dní. Tak. Ale český minister Herman se tam ale český paktuje, minister a Bělobrádek taky tam byl, vedení Lidovců, dostávají tam ceny. Ono možná by stálo za to podívat se, kdo financuje KDU ČSL a jestli tam náhodou není nějaká nadace, která stojí blízko CDU ČSL. Nějaký Stiftung. Slyšel jsem tam o nějakých desítek milionech. No. To je dobrý. Konrad Adenauer se to nějak... To nevím, kdo je. To jsme nikdy neslyšeli, samozřejmě. Ano. Ani ta částka nesouhlasí. Ne, částka nesouhlasí, ale... Mimochodem, my tady máme úžasného ministra a teď fakt jako možná kecám, ale neplácal nějaký český ministr zahraničí něco ve smyslu, že příští sudetoněmecký nebo sraz toho sudetoněmeckého Landsmannschaftu by měl být... V Karlsbadu? No v Praze nebo někde ne, v Prague, no. No tak to jsou ty, co jako tvrdí tady o AFD, že chcou rušit Benešovy dekrety. Tak. To byl asi ministr za AFD, že jo? No, byl to takový roztomilej pán, jako který si umí bezvadně nasadit helmu, když jede na Ukrajinu na frontovou linii. Tak. Mimochodem, Česká republika má zajímavého velvyslance v Berlíně momentálně, Tomáš Kavka, který za komunismu byl rusista, on vystudoval ruský jazyk, miloval Rusko, miloval ruštinu, jo? Byl prostě velký rusista a už měl našlápnuto na tu kariéru. A pak jako blbý, že jo, v 89. najednou to skončilo s tím ruským. A on ale okamžitě přeškolil, přesedlal a teď je jako zapálený germanofil, jo, strašně miluje Německo. Rusko už nemá rád, nenávidí, jo, bojuje proti Rusku. Tak správně, no. A pochopil, že jiný jazyk je ten důležitější. Jo. Dělá kariéru na česko-německých vztazích, no. Tak uvidíme, jak se projeví. My jsme tam dlouho nebyli, takže to... Tak. Určitě Martin Cerman, já musím tady se věnovat chodům. Já musíme no. otázky odpovídat. No až Martin máme Cerman, na to jenom 20 minut. No, musíme se to musíme rozkovat. Rychle, to budeme rychle. Tak, Martin Cerman, vítáme fanouška 2XL, Lenka Hošková, fanoušek XL, Jitka Habrová, Patrik Novák, a co to znamená Karel, XL? To mají to jako jsou, velikost? To je velikost fanouškoství. Velikost. Možná tam bude někdo i 3XL. Takže Vašek Horače. Je fanoušek z XL a Luboš Neubauer. Tak vítejte, to jsou noví fanoušci. A takhle. Richard Zeman, zdravím nebezpečného dezoláta. To seš ty. Jak se vám stává s myšlenkou, že prezident je komouš? Mě nic moc. Ale tak jako, nevím, no, uvidíme, co bude pan prezident, jo? No, jako... Německý prezident je taky komouš, no. Tak vidíte. Steinmeier, no. Šéf NATO je taky komouš, ne? No, tak všichni jsme komouši. Že jo, marxisti a tak dál, akorát ti náckové jsou pravičáci. Nacionální socialisti, jo. To je jako, že je rozdíl mezi těma hitlerovcema a stalinovcema, že jako náckov se, jakože nacionální socialismus, zatímco tam to byly internacionální socialismus. No jistě, no. Takže tak. Lukáš tady něco píše. Lukáši, kolik se dívá lidí nám, napište, jestli vůbec někdo, spíš než tady nějaké připomínky z režie.
Miluška Rajmová-Šebestová. Pan Bystroň, ten jim to dal, já už to slyšela. Víš, já jsem to říkal. Miluška, šikovná. Tak, Tomáš Janošec, zdravím pánové, bohužel je to pravda, jen naši politici řinčí zbraněmi, dokonce i Pávek řinčí se zbraněmi, ano. Radek Plešinger vítáme a Richard Zeman ještě posílá. Zdravím pana Bystroně, vy jste jim to tam vysvětlil moc pěkně. Skoro jako tuším pan předseda s tím žabákem Kermitem. Díky, Richard. Dobrý, ano, dobrý, fajn. To jsou správný postřeji, máme kvalitní publikum. Máte dobré publikum. Z Mešky, to je tady masista náš, jo? Z Mešky posílá maso. Zdravím X-mena. Mám signál, Jurečka prý přejel a to několikrát MPA kombajnem. Máte info? ODS pospátku, SDO smrt. Smrt demokratickým občanům. Já nevím, já bych radši nechtěl vidět, jak Jurečka přejíždí MPA. To by potom mohlo být u Jurečku mrzení doma, MPA, že? MPA, to je ta paní. To je ta tvoje oblíbená, ta co, Markéta Pekarová. Co chtěla dělat tu demisi, nebo nechtěla, nebo chtěli, jak chtěli tu demisi. Ok, dobrý. To je ta paní, která ti tak fandila, že až do Bundestagu jela jim vysvětlit, že by neměli že pana Bystroně. Že by neměl Bystroň dělat ty česko-německé vztahy. Eva Brodová. Skvělé, pane Macinko, srdečně zdravím pana Bystroně z Českého Těšína. Byl to skvělý nápad, přeji mu štěstí energie. Ahoj Evo, všechny v Těšině zdravím. Šárka, skvělý výběr hosta, přeji hezký večer, pane Bystroně a pane Macinka, a do budoucnosti pořád držte vaši odvahu. Tak zatím si ji držíme. Vidíme, že v Německu se odvaha nevyplácí, protože pak se musí rychle utíkat do krytu. My tady máme ten kryt, víš? Ale já to říkám, to je jak v 36., když si sociální demokraté v Německu mysleli, že před nacionálními socialisty pravičáky, že se zachrání v Čechách. No, zachránili se, ale jenom do 38., že jo? Takže máte tady trošičku náskok, je tady něco líp, ale... No, k tomu náskoku bych se ještě chtěl dostat, jo? K tomu náskoku se ještě dostat. Takže ještě děkujeme Zdeňce Kocarové, děkujeme Honzovi Kubešovi, děkujeme koncesionáři Jirkovi Skládalovi. Jirka Skládal, 135 Kč. Protože to je koncesionářský. No, Eduardo Florissimo posílá taky koncesionářský příspěvek. Zdravím oba pány, pane Bystrun, děkuji za vaše slova v německém parlamentu. Je třeba, aby zaznívali častěji a aby se konečně začalo mluvit o míru. A jak ho dosáhnout? Věřím, že většina veřejnosti si ho přeje. Ano, ty jsi to tam říkal, Němci? Němci většina si přeje mír, většina Němců nechce válku, nechce dodávky zbraní na Ukrajinu, ale nedělejte si starosti. Celý ten konflikt už je v takové fázi, že už i v USA, ve Washingtonu se začíná hovořit o tom, že už by se pomalu měly začít nějaké mírová jednání, takže myslím si, že... Takže už brzo roce... budeme falčit tak, jenom my a Poláci, ne, jo? Ne, myslím si, že v roce 2023, no že se to nějak uzavře. Tak, Šárka posílá členství Pavlu Bartošovi, blahopřejeme. David Zamykal posílá 200, děkujem. A 71 Mareček, to je tady pravidelný divák všech streamů na XTV. Super, dvakrát Petr. Petr. Petr na druhou. Miroslav Vachun, zdravíme vás i vašeho hosta z Lednice, jste skvělí. Zdravíme do Lednice, posíláme. Tady Jan Vařenka posílá gól, 200. Georgis Fasulis, zdravím srdečně, ten projev byl bomba, taky jsem ho už viděl, no jasně. Chtěl bych se zeptat, jak to vypadá se stavem demokracie a svobody u vás v Německu? Je to horší než u nás? Držím palce, jste naše naděje. To je trefa do černého. To je v podstatě to, o čem jsem se chtěl tady ještě s tebou bavit. Fajn. Protože... No tak nekece, já mu to odpovím. Tak povídej. Georgis Fasulis se ptá, víš to mě? Georgis Fasulis, vy jste to trefil. V Německu je opozice, a tím myslím parlamentní i mimoparlamentní opozici, utlačována způsobem, který si neumí nikdo představit. A když to sesumarizuju a někde to v zahraničí vykládám, tak říkám, podívejte se, představte si nějaký stát, v tomhle se děje to a to a to a to. Co myslíte, kde by to tak mohlo být? No tak Severní Korea, Čína nebo Bělorusko. A já jim říkám, ne, to je v Německu. No. A nikdo tomu nevěří. A podívejte se jenom konkrétně pár případů. Začíná to dole, na úplně základní úrovni, když se jako občan angažujete, jdete někam demonstrovat a ty demonstrace jsou protivládní, tak na vás policie poštve vodní děla, zmlátí vás tam,
když děláte úplně na stejném místě demonstraci se stejným počtem lidí, jako se tomu stalo v Berlíně, ale demonstrujete pro LGBT, což je momentálně vládní agenda, tak vás úplně stejná policie eskortuje, aby se vám nic nestalo. Jo? A pokračuje to dál. Když se začnete angažovat jako občan v nějaké antisystémové straně, jako je AFD, tak vás vyhodí z práce, když pro ní kandidujete, jo? Začnou vám takzvaná antifa, vám zapálí auto, rozmlátí vám okna na domě, nebo vás dokonce zmlátí na ulici. To se stalo několik kolegům, které málem umlátili k smrti. Já mám kolegu v parlamentu, který měl těžké zranění mozku, kterého napadli. Další kolega, velký, jako voják. Antifa, to je taková ta hrdinská organizace. Jejíž členem je v České republice, nebo byl na fotografiích doložený náš pan místopředseda vlády, hrdiný Ivan Bartoš ze strany Pirátů. Takže abychom i my si uvědomovali, že my tady taky máme něco jako Antifa. I když teda zatím nejsou tak dobří, jo, jako v Německu, no, ale Ivan Bartoš, Antifa. Najděte si to všichni, že nekecám, jo? I když jsem dezolát a samozřejmě dezinformátor. Já jenom ten výčet dokončím, já to zkrátím trošičku. Mluvil jsem zrovna o kolegovi, který byl důstojník Bundeswehru, byl v Afghánistánu, prostě chláb jak hora, voják, ale přesto byl přepaden za bílého dne 5 extremisty z Antify, kteří ho zmlátili, takže měl zlomenou tady prostě kolst v obličeji, jo? A jde to až tak daleko do institucionální diskriminace v parlamentech. Nám přísluší několik viceprezidentů parlamentu. V Bundestagu bychom měli mít viceprezidenta parlamentu. Máte 90 poslanců? No, nebo 92 nebo něco takového? No, že? Ale nedávají nám ho. V zemských parlamentech nám to upírají. A což je unikum, to není v žádné jiné evropské zemi, tajná služba, takzvaný Verfassungsschutz, tajná služba je se Stasi. Používá, no jakoby v DDR to byla Stasi, teď je to něco jiného, se používá k tomu k sledování a k diskriminaci parlamentní strany. Tohle všechno, takže od zdola až nahoru, přes všechny úrovně společnosti, totální potlačování opozice, jsou protiprávní domovní prohlídky u lidí, kteří se angažují v demonstracích, u svobodných novinářů, jo, potlačování na všech frontách, takže ta situace je opravdu kritická. No já, jako tohle je důležitý téma pro nás, protože my si někteří uvědomujeme a myslím si, že lidi, kteří sledují XTV a tady tyto streamy víc než ty, kteří je nesledují, že ta situace i u nás vede ten vektor do podobného bodu. No ještě tak daleko nejsme, protože my obvykle jsme za tím Německem tak o jednu nebo dvě fáze pozadu. Ale jako já myslím, že opravdu směřujeme do toho stejného momentu. Já bych tady připomněl, že třeba v Německu je určitě kartel tisku, že všechny televize a prostě všechny noviny a tak dál musí a píšou a radostně, úplně komsomolsky píšou, svazácky prostě tady tyhle ty věci jednak proti vám nebo úplně bez vás, že jo. Plus a je tam taková brutální propaganda s jednou výjimkou. Nebo možná těch výjimek je víc, já je neznám. Já sleduju jenom velké noviny německé, které se jmenují Junge Freiheit, což jsou opravdu velké noviny. Jestli někdo z vás jste němčináři, doporučuji sledovat, objednejte si, je to týdeník, jsou to takový fakt velký noviny Junge Freiheit. Já vím, jak to vypadá, nám to chodí do institutu, čteme pravidelně, ty co umí teda německy. Ty dostáváš provizi, že tady děláš reklamu teďka, Junge Freiheit. No tak ale, jak to když tak zmiň to, jo? Zmiň se za mě. Mám se zeptat Dietra Steina, vydavatele. Zeptej se, ale prostě já až potom pojedu někdy do Německa, tak nevím, jestli nebudu na hranicích zadržen, jo? Protože já si mám to, že no, když budeš dělat reklamu na Junge Freiheit, tak určitě. Junge Freiheit. Budeš první překročitel hranic, který bude zadržen. To je myslím, že v autobuse s těma Afgáncama bys projel. Si přečtou, že já jsem dostal tady cenu, že jsem dezolát roku, jako, a tak no. Sodoma, Gomora, hrůza, běs. No ale já mám takovou zkušenost, že u nás byla na návštěvě asi před rokem, jo, před rokem a půl, v institutu jedna tvoje kolegyně, Marie Harderky. Mariana. To je jedna z nejvýš postavených osobností alternativ für Deutschland. Je to právnička, jestli se nemýlím, že jo?
A ona byla mimochodem nominovaná AfD do vedení toho Bundestagu, té sněmovny. Samozřejmě nemáte šanci, ale to znamená, že když někdo nominuje někoho do této vysoké pozice, tak to není úplně řadový poslanec nebo ten poslední, který se tam třeba dostane z posledního místa kandidátky. Jo? Sympatická dáma byla tady v Praze před volbama německýma s manželem a s dětma na návštěvě. Posledních pár dní si užít předtím, než začne ta ostrá kampaň. A bylo to v době, kdy ještě doznívaly covidové restrikce. A ona přijela a mimochodem teda říkala, já mám pocit, že tady jsem přijela do svobodné země, do oázy normality, protože já si připadám jak kráva, že jdu po tom městě a mám tu roušku sama. Protože jako u nás v Německu, kdo nemá roušku, tak dostane přes držku nebo něco takového. Je jako dostane velký problém. A u nás tady, nebo u vás tady, já jdu po Praze a člověk, který ho potkám v roušce, tak na mě mluví německy. Takže jako ta byla úplně unešená z toho, že my jsme tady ve svobodné zemi, proto já si teda třeba mimochodem vážím velmi iniciativ, který tady dřív probíhaly, třeba Daniela, Landy a tak dál, protože si myslím, že to bylo tak důležité, že ten náš režim si nedovolil zajít tak daleko kvůli lidem, kteří takto protestovali, třeba jako Dan Landa. No ale bavili jsme se jako s ní a říkal jsem, tak Junge, Freiheit a tak, a ona říká, no pozor, to je likvidovaný médium. Prostě neexistuje, aby si ho někdo koupil v trafice. Moje sekretářka si ho čte, že já jako poslankyně AfD, já už jsem zkažený, já už mám zničený život, mě už nikdo jako za to ničit nebude, ale normální člověk, moje sekretářka říká, že si to čte u mě v práci, ale že by si neodvážila ty noviny vzít domů. To jsou takový jako možná na papíru, řekl bych, já to nechci k ničemu přirovnávat, nechci to k ničemu radši přirovnávat. Rudé právo. Ne, no, rudé právo z druhé strany, jo, to je takový spíš jako svobodný nějaký přijímač, vysílač a tak dál. Ale ona říká, představa, že ta sekretářka by ty noviny třeba vyhodila do popelnice a ty sousedi by viděli, že tam někdo z toho domu, kde bydlí, čte tady tenhle ten odporný proti, já nevím, proti lidskosti tisk, tak by prostě se sešel snad pouliční výbor a normálně by zjišťovali, kdo to je. Jo? Já nevím, jako mně to přišlo úplně totálně přitažený za vlasy, že to se přece nemůže být v demokratické zemi jako možný, kde jsou jako volby a tak. Jako nebo měla pravdu, nebo? No, samozřejmě. Ty jsi tady vyřídil mezi tím? Ne, já jsem hledal, protože si říkal Mariana Hada Kynulu, když kandidovala na více šéfku parlamentu, tak my jsme udělali takovou krásnou grafiku na Facebook, kde bylo vyjmenované, co ona všechno je, prostě co umí a je to právnička, vystudovala s predikátem, dlouhá léta pracuje, je to žena, která je vdaná, má si tři děti, jo, prostě šikovná, inteligentní, vzdělaná. A tuhle osobu všechny ty systémové strany nezvolili zase, jo, zamezili tomu, aby byla viceprezidentkou parlamentu a my jsme to srovnali s paní Claudii Roth ze Zelených, jo, která má sice trochu nezelený jméno, ale ono ta zelená s tou rudou má hodně společného. No a která byla dlouhá léta prezidentkou parlamentu, nevystudovala vůbec nic, přerušila studium asi po třech měsících nebo po kolika, ani není vdaná, ani nemá děti, ani prostě neudělala nic pro tu společnost, jo. Ale ta tam je. Takže to jsem chtěl ukázat, ale já jsem to nenašel takhle narychlo. Ale vraťme se k tomu denunciantství, co se týká ve společnosti ohledně těch médií. Ty jsi říkal Junge Freiheit, když by to jako vyhodila do popelnice. Já mám úplně jiný příklad, jako já mám u sebe ve čtvrti takový kiosek, jako fakt hodně dobře vedený kiosek a když jsem tam chodil kupovat nějaký noviny, tak ten člověk, kterému to patří, bylo vidět, že mě zná, říká, pane Bystroň a tohle a začal vykládat. Já jsem si všimnul, že on v podstatě ví o ty AFD víc než já, jo, prostě fakt jako 120% fanoušek, znal jenom AFD, program, věděl všechny ty alternativní média a tak dále a tak dále. A já mu říkám, prosím vás, jako, tak vy, když jste takový skalní fanda, jo,
Tak proč to tady neprodáváte? Proč tady nemáte kompakt magazín? Nebo proč tady nemáte tu Jungfrau? A říkám, no pane Bystroň, oni by mi to tady zapálili, já nemůžu. Jako já, kdybych to prodával, tak mi to tady Antifa prostě rozmlátí. A to je situace jako v 33., když chodili prostě bojůvky SA a rozbíjeli výkladní skříně, mlátili lidi za to, že dělali něco. Jo? A to je ale situace v tom Německu. A já, když jsem udělal na Facebooku posting, kde jsem napsal, už je to, dnes jsou zase tady zpátky, jo? Prostě Antifa se chová jako SA, no tak, mi za to udělali domovní prohlídku. A přišli na návštěvu. No, přišli na návštěvu. Ta domovní prohlídka byla absolutně protiprávní. Soud potom, jako po několik měsících, zjistil, že to bylo protiprávní, že to nikdy vůbec nemělo nastat, že to neměl ten soud ani podepsat, jo. Ale udělali. No, mimochodem, nenašli nic. Vzali jenom hard disk s krtečkem, jo, prostě s pohádkama mojich dětí. Chudelý děti, no. No a pomstíme se vám na dětech, jako. Přesně tak. Vezmeme jim krtečka. Vzali mým dětem krtečka, no. A oni, ale, no tak ale v Německu oni netuší moc, co je krteček, ne? Nebo jo? Ale jo, krtečka znají a jako sranda na tom je, že německy se řekne jako tajnej je krtek. Takže tajní si odnesli krtka. To je hodně dobrý, no. A pak po rozhodnutí soudu mi to museli vrátit až domů, no. Tak se ho přivezli. No. Takže děti zase krtečka mají. To jako, my tady zažíváme taky podobné věci, jo. Podobné jako, že připravujou se takový prapodivný regulace na nás a prostě i co se týče jako toho, co můžeme nebo nemůžeme říkat a co je korektní, co nám může být zablokováno, co je dezinformace, co už prostě, za co už můžeš být popotahovaný a tak dál. A jsou tady jako stateční lidi, kteří se proti tomu nějak vzpouzejí, začínají, možná budou brzy zničení, že jo, tady už jsem zmiňoval několikrát Společnost pro obranu svobody projevu a tak dále. A ten mainstream říká, vy strašíte. Vy malujete čerta na zeď, to je prostě, vy si to vymýšlíte, to je nesmysl, nikdo nic takového nechce, pro boha, jasně, nikdo vám nic neudělá, jasně, jako jo. Udělá už brzo. Takže já jako, udělá už brzo, ty obavy jsou oprávněné. Obavy jsou absolutně oprávněné a není třeba proti ním jenom varovat, ale proti tomu bojovat všemi silami. No, jak se říkalo za starých dobrých časů, každý má zaručenou svobodu projevu, ale nikdo už ji nemá zaručenou svobodu po projevu. Ano, ano. Takže my to tady zatím ještě nemáme. Důkazem toho je, že tady my dva sedíme a můžeme no to počkej, říkat. No počkej, to je teď ta svoboda projevu, vidíme, co bude zítra. Ale my už jsme tady lecos tady, já už tady občas mám takový vejšplechty, víš, to jako, to si radši nepouštěj, jo, abys náhodou potom se už se mnou nepřestal kamarádit, že to je moc. A furt ještě žiju, jo? Pořád dobře. Ještě žiju, takže pořád my ještě tu po projevu svobodu nějakou máme, ale otázka je, jestli máme oprávněné obavy, nebo jestli malujeme čerta na zeď. No, pokud vám to přijde z Německa, tak vám můžu říct, prostě tam ta svoboda po projevu není. A nejlépe se to demonstruje na třeba na redaktorech veřejnoprávní televize, kteří něco řekli a už nepracují v té veřejnoprávní televizi. Já bych řekl jenom jeden příklad, který je jako úplně opravdu absurdní. Po volbách v Sasku jedna reportérka, ale jenom četla ty volební výsledky a říkala ty možnosti těch koalic a řekla, no, tady by byla možnost takové civilní koalice, jo? Občanské koalice, jo? CDU s AFD. A za to, že řekla, no, občanská koalice, tak ji málem vyhodili. A já jsem si na tom uvědomil, že to musí být něco strašně nebezpečného a začal jsem jako se dívat na ty výsledky v těch jiných parlamentech a zjistil jsem, že to je vlastně to, co si ten národ přeje. Že my máme teď v tomto momentu, máme většinu v Bundestagu, my jsme byli CDU, FDP, AFD, to znamená liberálně konzervativní koalici, bychom mohli mít většinu. A asi v 10 těch zemských parlamentů máme taky většinu. Takže my bychom mohli všude vládnout, ale ono už je to dohnané do takového extrému, že
ve státem kontrolované televizi v ARD, CDF, když byly teď nějaké zemské volby, tak oni ukazovali ty výsledky a teď říkali různé koalice, jaké by mohly být a nemohly a úplně absurdní, jo, koalice, které nikdy nemůžou být, tak to ukazovali. Ale nikdy neukázali tu kombinaci AFD, FDP, CDU, to vůbec ani neukázali. Jo? Je to jedný umožitelný, no. No, ale do takové míry se to utlačuje. Já to přeložím tady do češtiny, do českých realit. Představte si, jak dopadnou volby a po volbách ta vlaštovka Augustová, jak jsou tam ty sloupečky v té televizi, kdyby řekla, že koalice je myslitelná koalice ODS a SPD třeba. No, přesně. Kdyby řekla ano, to řekla, ODS a SPD by mohla udělat koalici. V ten moment jako šluz, konec, tak, tady tahle dívka letěla, vysílání. Protože to se vůbec nesmí ani říct, tak. Ani jako matematickou, tak. Ani jako tak u nás tohle to se zatím ještě říkat může, i když nevím, jestli, já si to snad schválně zpětně pustím. Oni by tady určitě řekli, no ale určitě z toho SPD nikdo nechce do koalice, ale jenom to tady jako pro forma zmíníme, že jako matematicky by to sice vyšlo, ale on s ním ani stejně nikdo nechce do koalice. No, zatím, no jasně, no, my tady máme totiž takovou úžasnou pravicovou stranu, víš, jednu, která se jmenuje ODS, nebo aspoň tvrdí o sobě, že je pravicová. A ta vytvořila teďka pravicovou vládu právě s tím soudruhem, z té Antifa. Pravicovou vládu. Takže my tady máme pravicovou vládu, kde jejich součástí jsou radikálně levicoví piráti, kde jejich předseda je prostě tadyhle pamětník Antifa, která zapaluje v Německu auta. V USA taky. Jako, já mám z toho trochu strach, já se děsím. Patrik Novák píše, nechápu, proč ve vedení našeho státu nemohou stát dva lidé jako vy dva, kteří nejsou ovlivněni neziskovkami typu Aspen. No, to jste si sám odpověděl, protože nejsme ovlivněni neziskovkami typu Aspen. Máte taky v Německu Aspen? No jasně, a nejenom. Jo? No jasně, to frčí a teďka máme právě ve vládě Annalena Baerbock, Robert Habeck, to jsou přesně odchovanci všech těchto NGOček, no. Proto tam jsou mimochodem. Tak my máme, no tak vidíte, že my následujeme taky Německo a ještě rychlejc, než se to zdálo. Takže to nejsou dvě fáze, ale tak půl fáze. Václav Seidel posílá 5 kilo. Moc děkujem. Wow, gratuluju, děkujem. Buďte zdraví, díky, že jste. Nezdá se vám, že ta globalistická kobyla už dýchá z posledních sil? Není na čase říct si všem těm Fialům, Čaputovým, Pavlům, Dudům a Šolcům, že by měli přesedlat, než jejich koník chcípne? No, v žádném případě ne přesedlat. Prostě takovéhle kolaboranty nepotřebujeme. Myslím si, že je to o tom, aby se dostali k moci lidi, kteří mají opravdu páteř, kteří to dělají z přesvědčení, kteří to dělají dobře a ne prostě tyhle poplatné globalistické. Řekni to německy. No, já to nebudu. Německy to řekni, ne, tomu tady my nerozumíme, já ne vůbec. Klidně můžeš mluvit to korektně německy. Nemám to slovo. Říkal Jirka Doležal, to říkal na novináře. No. Jako, ale víte, oni se všichni tváří jako Miliusové. Oni nám přináší lásku a přináší nám dobro. Jo, třeba tady slovenská paní prezidentka Čaputová. Já se tady musím, Václavé, jako zastavit nad zrovna tímto jménem. Já ani chraň Bůh, že bych se chtěl vměšovat na Slovensko. Ona je tam určitě velmi oblíbená, že? Má vysoké preference. Možná tak podobně jako ta naše, že? Tetuše Čaputová, to byla tady taková. 100% byla zvolená slovenským ľudom za prezidentku. No jasně, ale za rok tam mají volby. Ano, budou volby na teďka, Slovensku. A teďka tady byla jako úplně dojemná scénka, jak u nás vyhrál generál prezident Pavel volby. Teďka minulý víkend a do toho týmu přijela navštívit jako z pohledu diplomatického protokolu, to bylo fakt hodně sporný. Ona je za to kritizována na Slovensku, ano. No ale, a teďka si říkají, to byla ta láska, bylo to sympatický, novinářky zamačkávají slzu, jak je to perfektní. No a já teda prozradím, proč tady byla. Ano. Ona má za rok volby, přátelé, ano. A v České republice žije 120 tisíc Slováků, ano. Kteří potom budou volit, takže ona se sem přijela ukázat před volbama. Ale pšt, to nebudeme to říkat. Takže volte Čaputovo. Takže Slováci, super. Kterých je 120 nebo 114 tisíc, jo? Takže to nebyla podpora lásky jako generála Pavla. Houbelec, ta si sem přijela normálně začít kampaň pro Slováky žijící v České republice, kteří budou do roka a do dne volit
A myslíš, že jí to nějak pomůže? Že jí nevím, jako, to já nevím. No. Uvidíme, co udělá pro to, aby jí zvolili. Tak, teď mi tady zase přeskočili to. Moment. Takže, Václave. Eduardo Florisimo. Ještě bych se pana poslance chtěl zeptat na okamžik, kdy Biden mluví před Scholzem o Nord Streamu, prezident Biden americký. Biden, jo. To je tady takový vtip, Biden, jako jo. Biden. jestli by byl nám o tom něco říct, víc, jestli byste nemohli určitě, říct. Určitě, jo, to je, díky za to, to je legendární video, kde ve Washingtonu na tiskové konferenci stojí při oficiální návštěvě německý kancléř Scholz vedle amerického prezidenta Bidena. A Biden tam říká prostě, no, to, ten Nord Stream, to prostě se neuvede do provozu Nord Stream 2 a Scholz tam jenom kýve, jak takový ten jezevčík na tom, taky ten omyl hmotnej, jo. Jak na zadním se dále Škodovky. Tak, to, no, u nás Mercedesu, ale prostě a tyhle jezevčíci, jo. Vy máte ty Mercedesy, a my máme Škodovky. Jsem nevěděl, že to ve Škodovkách byli ti jezevčíci, no, ale prostě tak tam stojí, tak se na to přihlouple usmívá a na tom bylo krásně vidět, kde se to rozhoduje. Jo, prostě Biden to tam vypálil a vedle něho stojí německý kancléř, který by měl říct, no, jako, počkej, prostě to je náš plynovod, co do toho máš vůbec kecat. Jo? Prostě to, jsme tady podepsali smlouvu, dva státy nebo nějaká soukromá firma a my si do toho nenecháme nikým kecat, no, tam stojí, jo? No a za pár týdnů prostě Nord Stream 2 nebyl. Jo? A to samé, ještě horší, bylo teď aktuálně s těmi tanky Leopard 2, to se taky rozhodlo v Americe a Američani se ještě vůbec s tím jako nedělali problémy. Pozvali si je tam do Ramsteinu, na vojenskou základnu, kde mají prostě jo, tu armádu. Řekli, tady, pojďte, tady vám to nalajnujem, prostě budete tam lifrovat ty tanky. To je dobrý, jako, pozvou si německou reprezentaci na schůzku, přijďte na schůzku do naší vojenské základny. Naší okupační vojenské základny, no. Ty bláho. Lendula Linhartová, děkujeme, 120 korun. Ragatos Lawyer, Lajer, zdravím, pane Bystroni, 5 let zpět jste byl v Brně i s Topolánkem a VKML. Ptal jsem se vás, jaká je nálada v Německu. Říkal jste, že je to jako v roce 1985. Jak to vidíte dnes? Posun či stagnace na 1985? Tak co, je to jako 85 nebo už je to jako 75? 87. Tak to ale by nebylo špatný. Jo, takhle to myslíš? Ne, já myslím jako ještě horší. Že no ještě horší. Rozdíl mezi 85 a 7, to by se jako sunulo k tý... Ne, tak to jsem řekl asi blbě, no. Tak 77. 77. Já mám trošku strach, že to bude tak 57. A nebo, no. Už to jde... Ale 57, do těch 50. 57 to už bylo jako zase ten kult té osobnosti se, že? Takže tak možná 52, ne? 51. Prostě zhoršuje se to, určitě. Ale jinak to byl super meeting s Brusunově, tehdy ještě s Topolánkem, s Václavem Klausem mladším. Jo. To bylo, tam byl ještě proud ODSky, který se snažil o nějakou konzervativní politiku. Nevím, kde ti lidi teď jsou. Doufám, že se v ODSce udrží a že to ještě jednou... Ne, tak Topolánek je bezvadný. Ne, Topolánek je... Topolánek je přece bezvadný. Nemyslím ne. Topolánka, ale ti lidi, co to organizovali tehdy, jo, ten meeting. Ne, Topolánek je výborný, ten se úplně pomátl, ten člověk, ale tak on byl vždycky debil, že... Pardon, sorry, Miru. To vymažeme. To pak se vymažeme. Ivana Podmánková, děkujeme. Já se omlouvám to. Jako tak. Když tady mám poslance... Musíte vědět, že Petr tam v té velké sklince má slivovici. Jo? To není voda. Jo? Takže čím díl ten večer trvá. Tak... Ivana Podmánková, děkujeme. Existuje v Německu něco jako televize Fox? Asi televize Fox, ne? Ne, neexistuje. A tak chytáte americkou televizi Fox, ne? Nebo to už není, to už není? Fox v televizi, takhle. Jediný Fox německomluvící je rakouská televizní stanice Servus TV, která se dá přijímat přes satelit, lidi to distribuují, některé ty formáty přes internet, samozřejmě přes YouTube, ale televize tohohle typu v Německu není a brzo nebude. Jo, ta poslední, a to jenom trošičku jenom, byla Sat.1 za dob Helmuta Kohl. A dokud byl Helmut Kohl kancléřem, tak tuhle roli plnila Sat.1 a majitelem byl Leo Kirch, ale v momentě, kdy
Kohl skončil jako kancléř, tak okamžitě to na jako pár týdnů a Deutsche Bank mimochodem, Deutsche Bank vyhlásila nějak na tiskovce nebo vydala nějakou zprávu, že celá ta skupina Leo Kircha, že vlastně je v nějakých finančních potížích a jestli bankrotuje. Že bankrotuje, přesně tak, vydali tuhle fake news. A to bylo na základě téhle fake news, tahle skupina potom opravdu nedostala od žádných bank jakoby další financování, protože se oni jako začalo prolíkat, jakože, že je na bankrot. Tím pádem jakoby opravdu je zahnali do bankrotu, oni tu televizi museli prodat. Leo Kirch zemřel, já říkám, že mu to zlomilo srdce, ale zemřel krátce na to. Jeho dědici, jeho děti se soudili z Deutsche Bank. Po 10 letech všechno vyhráli, dostali několik miliard. Jako odškodnění vyhráli to, ale televize už byla dávno prodaná, patří americkým investorům, vysílají se tam přátelé, super hollywoodský filmy, Německo ale je, konzervativní zprávy už tam nejsou. Německo je náš vzor, no, teda asi bezvadný. Něco jako XTV tam neexistuje? Jo, těchto online formátů máme hodně. Německo je země vedle USA, kde je opravdu hodně silná tahle alternativní scéna, protože je velká poptávka. Tady je taky dobrá poptávka. A já nevím, kolik lidí se na to teďka zrovna dívá, možná no, na to Lukáš prozradí. 500 tisíc to mě zrovna. 500 tisíc. No. Ale to jsou němečtí fanoušci tvoji, kteří se dívají na tvoji tvář a obdivují tě, jak umíš mluvit cizím jazykem. No, ano. Radek Barta, posílá 200, děkuji. Dobrý večer, předplatné IVK zakoupeno XTV účastí. Tak vyřídím to kolegovi, který spravuje předplatné v Institutu Václava Klause. Vy máte předplatné na IVK? Co tam prodáváte? Máme, rozumím. Dostávají náš měsíčník, newsletter, všichni předplatitelé. Dostávají všechny sborníky a všechny publikace, které vydáváme. A dostanou slevy na knihy nebo něco takového? Dostanou ty knihy. Ty knihy dostanou. Dostanou ty knihy, to znamená, to je dobrý. Za nevím, kolik stojí teďka 1000 za rok. Okay. A dostanou všechny knížky, které institut tak vydává. Tak to je fantastické, to by mělo tady více. Když se potom nějaké myslím, akce, tak dokonce i pozvánky na akce s prezidentem Klausem. Akce s prezidentem, knihy za 1000, no to si objednám taky. Počkej, můžu to teďka rovnou. Jestli studuješ, tak dostaneš. Tak je to stojí jenom 500, tak je to za 500. Studenti mají za polovic. No teoreticky já ještě jsem, jako píšu svoji doktorskou práci. Na učitel, jo, ale už od roku 2000, tak já nevím, jestli to ještě platí. Tak počkej, my máme tady takovou profesorku, víš, v Brně. Aha. A ona jako v Německu se to uchytilo, že ona jako ty tituly jako... Jo takhle, že bych... Jako, no tak teď to nikdo neviděl. Vy s těma vašema platama, jo, ne? Jo. V tom Bundestagu to si koupíš prostě. A ona by mi to i napsala, jo? Jo, vlastně, ona je biomedicínu, nebo co to psala, biologii, ona sice tvrdí, že je účetní, ale dobrý, píše to, práce to, i biologii. To bych byl jako Annalena Baerbock, tak si taky nechala napsat takhle knížku. Annalena Baerbock, musíš ale vysvětlit, kdo je, protože... No, se... Annalena Baerbock, to je famózní ministerka zahraničních věcí, která... Německá týden, ministrině zahraničních. Německá z jaký strany, zahraničních z jaký strany? Věcí ze strany zelených, která pirátka. Minulý týden prohlásila, že Německo je ve válce s Ruskem a prostě podobné věci takhle prohlášení. Tak to my máme tady taky, no, takovýhle exoty. Katka, David a Katka Předotovi posílají 2,50 euro, takže to bude nějaká... Ne, 2,49. Jak se na to přišli? 2,49. To tam asi nějak přednastavil. No tak. Richard Kalab, 1,290. Wow, to je velmi Kala, štědrý a velkorysý příspěvek. Děkujem za hosta, super debata. Tak já, pane Kalab, já jsme děkuju. Rádi, že tady, že si Petr na nás udělal čas, až z Německa přijel, až z Říše. No, to neříkej. A tak my se toho vážíme. Emma Křížová, moje životní zkušenost je, že Němci Čechy nemají rádi. Kdykoliv jsem s nimi jednala, viděla jsem tu nadřazenost a opovržení, nebo se mi to jen zdá? Ne, tak opravdu ne. Já jako... Nesmíte jednat se zelenými ministry. Jo, ty se chovají možná tak, že? Já jako všichni lidi, co znám, já tak jako naopak, Čechy milujou, mají rádi. Jde to tak daleko, že mají dokonce rádi jídelní vůz v tom vlaku Českých drah, co jezdí z Prahy do Berlína, pochvalují si to. Ne, opravdu říkají, to je fantastický, tam dostaneme vždycky tu Plzeň a řízky. Jako, ne, v pohodě. Tak, Lukáš mi tady upomíná, že jsem zapomněl na Radka Bártu, ale nezapomněl, takže... Lukáš nesleduje stream.
Teď jsme udělali reklamu na ty ideální vozy Českých drah. Myslím, že by mohli dát taky nějaký příspěvek Českým drahám. Máme tady, reklamu. No a navíc tady děláme celou dobu. To bychom mohli to na ředitelství Českých drah. Že bychom tady dali takový ten nádraž, placement. Ten nádražní dobu. Tlampač. Víš, tady jenom z okna. No. A ty streamy by se mohly streamovat lidem na nástupišti, že by to měli mít. No. Jirka Večer. 129 korun, děkujem. Dobrý večer, co říkáte na stav české politiky a je nějaká šance, že byste se k ní v budoucnu přidal? Tak. No, já už jsem uprostřední teďka, že jo? Už jsem v české politice, no. Je to tak, politický člověk, který dostává prostor v médiích, v novinách, já vím, že ty publikuješ často i v českých médiích, občas čtu v Mladý frontě dnes, komentář od tebe a tak dál, takže nemusí být nutně poslancem, nemusí být nutně poslancem strany, která ať hlasuje, jak hlasuje, stejně je to platný, ale v politice je člověk tím, že do veřejného prostoru promlouvá a my ti můžeme, my dezoláti, ti můžeme poděkovat, že tak činíš nejenom v Německu, ale občas i tady u nás ve tvé bývalé domovině. Vesnický dezolát posílá 20. Jak se Němci dívají na postavičku Poselta? Bavili jsme se o Poseltovi. Ivana Havlová posílá: dobrý večer, jen malá otázečka. Všimli jste si, že Česko, Slovensko i Francie měli skoro stejný procentuální výsledek? 58 na 42? No, to je všude ve světě. Ale počkejte. No. Počkejte, jo. Já jsem jeden den před prvním kolem, už jsem to říkal. Co typoval? Ty jsi to věděl. Jsem říkal, že Babiš bude mít 42. Tady jsme seděli s Xaverem. No. O 14 dní později jsem tady seděl s Karol. To je tady Madame Karol, taková hvězdná streamerka. Den před volbami taky jsem řekl tady, že bude mít 42. Tak fantazie. Takže ono jako, to jako, kde si myslíte, že jsem na to přišel? Samozřejmě, že jsem si to přečetl. Vyčeci to z Francie, ze Slovenska. My to máme, no, přísně tajné informace. Petr Seriš, zdravíme. Petr Seriš, Petříku. Petřík Bystroj nemá náhodou hodinky Patek Filipe Nautilus? Náhodou ne. Děkuji moc za to, přeji hodně zdraví. No, tak jako poslanec nemůže mít hodinky Patek Filipe Nautilus, jasně, ne? To je úplná blbost. To jsou hodinky, které mají hodnotu zhruba tak ty ponorky Nautilus, jo? Nebo něco takového. Jaroslav Panoška, no tak ten koncesionářský poplatek na elektřinu, děkujem. VD posílá Kilčon. Pane Bože, jak já vám rozumím, jasně, že máte ve všem pravdu. Otázka je, zda AFD bude mít kancléře, nebo včera bude vládnout strana klausovského typu ještě předtím, než zkáza Evropy bude dokonána. No, to těžko říct. Uvidíme. Byl výborná knížka od toho, jak se to jmenovalo, Ilja Ehrenburg, no. Trust DE, pamatuješ si to? Taková antiutopická knížka. Trust DE jako Destruction of Europe, to bylo. Dobrá antiutopie. Ale já bych jenom kratičce kancléř AFD. Kancléřem to asi nezačne, ale jsme už v těch východoněmeckých zemích, jsme nejsilnější stranou a tam to vypadá momentálně tak, že po těch dalších volbách jako se budou těžko lepit ty globalistické koalice proti nám. Jo? Prostě tady to ještě jednou klaplo v Čechách, to v podstatě totální anomálie, když si vemete, že vládu sestavilo 5 stran, co to je za slepenec, jo? Když je tam ODS, KDU, Piráti, ČSL, jako. Na jedné straně a na druhé straně Piráti, jo? Prostě to je tak něco... TOP 09. Absurdní, TOP 0,9, ne. Takže to je opravdu vidět, že to už je jakoby... já nevím, kolik měla procent nejvíc jedna z těch 5 stran. Nemají snad ani jedna, nemá ani 20%, ne? Oni kandidovali dohromady, totiž 3 a 2. No dobře, ale ty jednotlivé strany, to jsou všechno lůzři, to jsou prostě strany, které by jakoby prohrály volby. Prostě kdo vyhrál by propadli, snad Babiš, ne? Ano, mělo nejvíc procent ze všech. Tak Babiš má nejvíc poslanců. No tak. Babiš má asi 72 poslanců. No ale normálně v demokracii sestavuje vládu strana, která dostane nejvíc hlasů. Ale tak, jako tady to bylo, takže když ti deklarujou, že mají 108, tak ten Babiš věděl, že to nemá cenu z nás. Musel by ukecat ODS, ale to už je to, že říct v televizi vláda ODS a ANO s Babišem, že jo, který tehdy ještě byl zločinec, jo, tehdy byl ještě stíhaný kandidát nebo předseda strany, dneska už je nepravomocně nevinný. Jo? Takže tehdy to ještě bylo horší. A říct tohle v televizi, tak to bylo v podstatě tak, jako ta moderátorka, která někde naznačila nějaký matematický model z AFD. Jan Mokrý
posílá 100 australských dolarů. Wow. Takže se nachází na území Austrálie. Down under. Wow, super. Kolik tam je hodin, jako, no, pane bože. Tak, děkujeme. Macinka, tomu říkám host Bravo, to si žádá honorář Bystroň vydržať vydržet. Díky, moc krát díky do Austrálie. Máme před sebou ještě nějaký ten věk, ne, abychom vydrželi. Takže vydržíme a já jsem tady říkal, že se toho jako nebojím. Jan Kubeš posílá stovku. Řešíte tanky, ale náš nový prezident chce poslat všem mimo jaderných zbraní. Tak je to protože, generál. No, tak my žádný jaderný zbraní totiž nemáme. My žádný jaderný zbraní nemáme. Takže jako pošlem všechno, ale to, co nemáme, nepošlem. No uvidíme, uvidíme. Já bych teda chtěl vidět, jak tohle stejně rozhodne generál v Pentagonu. Jo? No tak on už to dopředu rozhodli, že jo, v tom Pentagonu a tenhle člověk tam byl dosazen jenom proto, aby to plnil. Jo, to vám to takhle čtete vy v Německu, výsledek našich voleb? Já si myslel, že tady je to vítězství lásky, no, pravdy, jasně, pravdy, lásky, demokracie, svobody nad lží, nenávistí, příklonem k Rusku a populismem a jasně, tak. Jasně, jo, jasně. Já to vidím tak, že to byl v podstatě tak jako na Ukrajině je prezident herec, který prošel nějakým castingem a splňuje nějaké parametry a teď v podstatě jako prezident dělá dál to, že jenom hraje a dělá pořád nějaký výstupy na videu. Tak, měl narozeniny teďka, 45, okay, to je našeho věku. No, fajn. Teda tak, tvého věku. Jako. Tak... Tady byl zvolen pán, který dobře vypadá, to znamená, je atraktivní jako chlap, to znamená, že zasáhne už do toho segmentu žen, je voják, tím zasáhne do toho segmentu všech vojáků, je Čech a mluví česky, tím pádem má zase jakoby výhodu proti Babišovi. Jo? Prostě byl cíleně vyhledán, splňuje určitá kritéria, měl absolutně profesionálně udělanou kampaň. Bude tady opravdu řád. Jak se to říká? Klid a řád. Klid a řád. A německy si to řekne? Bomba. To bylo nějaký heslo, ne? Já právě ani nevím, jak by se to řeklo. Ale to bylo nějaký heslo, jako heslo, nějaký Ordnung. No Ordnung určitě. Jo, radši si s tím nebudeme zahrávat. Ještě nás někdo vypne. Berme to pozitivně. Já sdělení moje. Prezident Pavel, generál prezident Pavel, nechce posílat jaderné zbraně. Super, jo, perfektní. No. Mírotvorec, dobrý, mírotvorec. Vláďa, bezvahost. Hmm. Marie Knejblová, díky za hosta. Děkujeme, že host přišel. Láďa Trávníček, zdravím vás, díky za super hosta. Snad to není naposledy. Zná se pan Petr Bystroň s panem profesorem Drulákem? Znáš se s panem profesorem Drulákem? Kdo je profesor Drulák? Profesor Drulák, tak to jestli ho neznáš. Petr Bystroň je skutečně, on klame tělem tím, že mluví česky. Ale je opravdu, to je Němec, jo? No, počkej. To je Němec, který žije, já nevím, jak dlouho žije v Německu, od roku 88? Tak, no. No, od roku 88, jo. Takže profesor Drulák je tady významný profesor politologie. Mm-hmm. Teďka myslím, že na Západočeské univerzitě v Plzni. Je to jeden z takových těch ojedinělých, z mého pohledu, jako v dobrým slova smyslu, jako levicových intelektuálů. Mm-hmm. Jo, v tom jako... v tom pojetí těch fakt jako intošů, který se teda ale fakt jako nebojí. Ten se nebojí a má velmi odvážný názory na celou tu geopolitickou situaci. Já si pamatuju, že z profesora Druláka jsem četl jeho knihy ve škole, bifloval jsem se opravdu jeho knížky. Ty jsi četl knihy na škole? No, musel jsem, no. Představ si, jako jednu tu oranžovou taková oranžová byla a napsal pan profesor Drulák, takže a ten je teďka tady velmi, on chodí na různé ty štvavé vysílačky, podobně jako to, co my tady děláme. My jsme, že uděláme hodinu, už kecáme hodinu a půl. Dojedeme do tazy a pak už to musíme končit. No. Jo? Takže, ale já bych jenom... Ale pana profesora Druláka doporučuji sledovat. Jestli je v Plzni, tak možná jsme s ním měli jednou nějakou diskuzi, to bylo ještě se Svobodnýma, s Petrem Machem, nejsem si jistý, ale v každém případě, pokud je odvážný, držím mu palce. On byl velvyslancem ve Francii, České republiky, chvilku. Byl dokonce náměstkem na ministerstvu zahraničí nějakou dobu a byl šéfem, teď nevím, jak se to jmenuje, Ústavu pro zahraniční vztahy, který je zřizován ministerstvem zahraničí a protože pan profesor si dovolil něco říkat, tak pan bakalář Lipavský
ho nějak jako reorganizoval ho. No, jo? No, takže host vyhazuje vrchního, bakalář vyhazuje profesora. Fajsek Vajsková posílá 333, děkujeme. Je to polovička ďábelské sumy. Dobrý člověk posílá pajcku, takže náš vládní slepenec opisuje z Němec. No, nepřejem si to. Budeme doufat, že ne. 70. na Mareček. Chci se zeptat, jak velký kamarádi je AFD a SPD. A teď no, myslí tu Českou, jo, že? Jo, je mi to jasné. Sociál... Tomio Okamura je náš partner, SPD je náš partner v Evropském parlamentu. No, jasně. To je a co tam ještě je za strany v té vaší frakci europoslanecký? Kromě vás, SPD, v Poláci nějací nejsou tam? Jo, určitě Poláci, máme tam Legu Nord, jo, jako super strany. No, ale teď se ty karty míchají nově. Už se schyluje do nových voleb, takže uvidíme, jak to dopadne v tom novém Evropském parlamentu. Tak, bez vás. Vajsek Vajsková doposílá dalších, raz, dva, tři, děkujem. Děkuji za zajímavého hosta. Snad bude i nějaká další návštěva pana Bystroně na XTV. Snad. Uvidíme, jestli bude svoboda slova i po projevu, no. No, tak to uvidíme. Teď mi to tady skočilo. Peterika H. posílá 50 korun, děkujeme. Lenka Hošková, děkujeme. Eva Doležalová, je to ta Eva Doležalová, kterou myslím, tak jestli jo, tak si řekneme. Která Eva Doležalová? To si pak ta od toho Doležala? No ne, to bylo. Asi jo, ne. Každá Doležalová je od nějaký Doležal. Zdravíme mu. Jacker 200, moc zdravím vrchního dezoláta a EU extremistům. Rád bych se zeptal na váš názor na Nigel Farage, jejich aktivitu UKIP. Proč doopravdy Brexit? Myslím, že to bylo z hrdosti nadvlády Německa a Francie v EU. No, fantastický Nigel Farage, hodně dobrý kamarád. Viděli jsme se naposledy v Dallasu na CPEC, na konferenci, kde on měl proslov vedle Donalda Trumpa. Petr slíbil, že udělá trochu reklamu na knížku, kterou jsem napsal, Make Europe Great Again. On jak chlastá tam tu slivovici, tak mě to zapomněl. A ty jsi to napsal německy? Já to nenápadně zmíním prostě, že jsem napsal knížku. A Nigel Farage, je tam jedna kapitola o něm. Já si myslím, že to je jedna z nejpozitivnějších osob tady těch našich pravicově antisystémových hnutí. Jedna z nejúspěšnějších vedle Viktora Orbána. O Viktorovi Orbánovi je jiná kapitola v té knižce, o Václavu Klausovi taky jedna kapitola. A tak bych to nenápadně zmiňoval, že to je opravdu super knižka. A Nigel Farage je i super chlap, prostě hulí, chlastá, má dobrý humor, vlastní snad nějakou značku džinovou, jo, prostě... Je to dobrý člověk, je to dobrý politik a je to snad jediný politik, který dokázal mít milionové publikum fanoušky na YouTube jenom tím, že měl nějaké řeči v Evropském parlamentu. Jo, to nedokázal nikdo jiný. A doufám, že ho někdy pozveš a že bude dalším hostem. Ale jako k Nigel Farageovi bych měl mnoho co říct. Tak to si nechám na nějaký ze svých streamů. Okay. Nigel Farageovi, připomeňte mi, mám nekonečný historik o tady tomto gigantovi. Nicméně tobě můžu možná naznačit nebo prozradit. Určitě to nevíš. Určitě to nevíš, že nebude to tak zas dlouho trvat a možná se s ním všichni brzy uvidíme. No, výborně. My teda, nebude to v České republice, ale na nějaké akci, kde nepochybně... Víne, zpřátelené země, je to tajný. Která je trošku jižně od Ne, v jiné zpřátelené říši, nevím, jak moc zpřátelené, ale nesmím prozrazovat, protože jako vlastně ani nevím, že tam má být. Jo? Ale druhá část té otázky, proč doopravdy Brexit, tak to je velmi dobře prozkoumané průzkumy veřejného mínění a nejdůležitějším důvodem uvedli respondenti, že bylo, že si nechtěli nechat diktovat z Bruselu, co mají dělat a co si mají myslet v Anglii. A druhým nejdůležitějším důvodem byla migrační politika. Tak. Tonda Seed, díky za skvělého hosta. Pánové, myslíte si, že máme ještě šanci zastavit to šílenství válečného štvaní? Díky, Tonda. No, my to nemusíme zastavovat. Oni už to stejně v Americe rozhodli, že ten konflikt se musí nějak ukončit nějakýma jednáníma. Já si myslím, že tenhle rok to proběhne. Doufejme. 24. února to bude rok. Já jsem tady měl před
necelými 3 týdny takový stream, kde jsem se tady té válce jako věnoval, a tak se na to můžeš potom někdy podívat. Ne, tak tam je více aspektů. Podívejte, za prvé to, o co šlo ze zorného pohledu přezbrojování, už se povedlo. Jo? Celá střední a východní Evropa se zbavila zbraní, šrotu, ale prostě vojenských systémů zbraní ještě sovětského typu. Dostali jste tady ty staré zbraně ze západu, ale už jsou to západní. Jo? Leopardy, takže tady máte západní. Máme 40 let starý Leopard. No přesně, 40 let starý. To by byl auto by bylo oldtimer, ale prostě celá střední východní Evropa je tanky, přezbrojená na západní systémy. U nás se to všechno krásně vyprázdnilo, ty dvory toho Bundeswehru, takže budeme nakupovat nové zbraně, převážně v USA. My v Německu, teda ne já, ale naše vláda, už na to vyčlenila 100 miliard eur. To je gigantický největší zbrojení. Mimo od druhé světové války je to největší německý zbrojení. A pozor. A teď nemáme se toho trošku bát. Jako. Mimo rozpočet, jo, ty nejsou v rozpočtu, to bylo mimo rozpočet 100 miliard eur, nazvali jsme to Sondervermögen, to znamená zvláštní aktiva, jo, to je taky pervezní, protože jsou to dluhy, ale nazýváme je aktivy. A minulý týden nový ministr obrany Pistorius řekl, těch 100 miliard nebude stačit. Takže huhu, přezbrojujeme, vyzbrojujeme, nakupujeme. No tak pánbu s námi a zlý pryč. Jaroslav Janča posílá 1000, děkujem. Petr Bystroň nebude tušit. Omlouvám se. Macinka dal Turka ve velmi ostré vracečce. Z nedávného u nás známého projevu Petra Bystroně v Bundestagu jsem se orosil bravodíky. Já ti pak vysvětlím tu vracečku. Okay. My tady máme s Filipem takovou tu... Filip Turek je jeden ze 3 streamerů našeho pořadu, který tady máme. Ty jsi už jednou hostem byl na dálku, když jsme měli tu anketu o tu hysterku roku a jitrnici roku. Jitrnice roku, no. A to jste ale udělali hrozně špatně, protože jste vysílali proti zápasu, kde hrálo Chorvatsko snad proti Argentině. Fantastický fotbal. To přece nemůžete dělat přímý přenos. To znamená, tam tak se na to koukalo jenom 50% populace, jenom ženský. Jo. Prostě chlapi koukali na fotbal. Přesto má ta relace nad 60 tisíc diváků, to znamená 60 tisíc žen se dívalo, chlapi, mrkněte na to, to bylo super, Petr volil jitrnici roku, sněd tady jeli to roku, jo. A jitrnice, naše jitrnice roku teda to taky utrácí desítky miliard, jo, za zbraněčky. Takže až dokoukáte tady na to, klikněte si ještě na jitrnici roku. Jasně, no, takže a Filip Turek je jeden z těch lidí, se kterým se tady v úterý střídáme, okay. Takže Jaroslave, děkujeme a já Turka potkám, tak mu řeknu. Georgis Fasulis, moc děkuji za obsáhlou odpověď. Dnešní stream je jeden z nejlepších na XTV. Mistr Holec bude závidět. No počkej, přestože jak jeden z je to větší hrůza než u nás, jsem díky vám optimista, děkuji, držte se. No tak jeden z nejlepších, ale jeden z nejlepších, jak tady jsou nejlepší. No tak buď nejlepší nebo Mistr nejlepší. Holec zítra nebude závidět. Mistr Holec tento dá Sparte sub, že Holec je geniální. Okay. Holec to je ve středu tady, to je fakt hvězda. Příští, já jsem málem řekl, že bude zítra, protože jsem zvyklý tady svět v úterý, ale dneska je speciální vysílání. Takže Petr Holec tady bude až ve středu. Dagmar Janicová posílá 499. Děkujeme moc, Dagmar. Vážíme si toho. Name Surname. Vítáme Name Surname, fanouška XL. Mimael posílá 100. Musíme opravdu končit, ale to hodně musíš číst trošku rychleji. Už to dojíždíme k na konci. Děkujeme oběma, děkuji oběma musíme za úplně... Musíme říct v režii, aby už to ustřihli, ne? Ačkej, to musím dočíst. Počkej, tam se někdo ptá, ta kniha pana Bystroně jenom v němčině? No, jenom v němčině zatím. Ale kdybyste ji chtěli přeložit nebo jste někoho znali, tak můžeme ji vydat i v češtině. Jo, dobrý. Děkujeme oběma za úplně úžasný stream. Už si zase připadám jako normálně vnímající a uvažující člověk. Díky vám. Ač dosud politikou nepolíbená, uvažuji, že se začnu zajímat o motoristy. No tak to uvažujete správně. Ta nejlepší strana v Čechách. To je nejlepší zpráva, kterou jsem tady. Ano. Ale počkejte, to fakt není to anekdota. Strana dobrá, ale má nějakého blbýho lídra, ne? Nebo jsem slyšel. Co? Nevíš, kdo to dělá? Chceš se angažovat? Jako, mohli bychom se... Pozor, sedí vedle mne, tady sedí člověk, jehož politická strana v posledních volbách získala skoro 5 milionů hlasů. Mm. Takže já se rád nechám poučit a poradit. Určitě budu hltat. Ale my jsme byli jenom nejsilnější opozici. Já myslím, že ty chceš do vlády, ne? Ty nechceš do opozici.
Ne, já doufám, že prostě tady v tomto státě se dá, jako se dá vládnout, takže já rozhodně, jako naše ambice jsou skutečně se podílet na vedení toho státu. A prostě jako s náma nebude žádný pirát vládnout. Takže pirát ať táhne tam, kam patří, do toho, do to je opozice. Slovo, to je slovo, to je slovo. Vyšetřuje se v Německu útok na Nord Stream? Jenom jsme ano, ne. Vyšetřuje nebo ne? Fantastická otázka. Ne. Nevyšetřuje. Já jsem si říkal, že bude stačit. Aspoň teda jsem to nezaregistroval, že by se něco... Hinek Koudelka posílá 300, 299. Zdravím, gentlemani, děláte skvělou práci, přeji mnoho sil a vydržte, děkuju, Hinek. Děkujeme, děkujeme. Díky. Snažíme se, ale tak baví nás to. Ne? Promiňte, aby mě někdo neosočil, že tady šířím nepravdy. Já myslím, že nějak se tam na to místo činu vydala nějaká loďka s německou policií, prostě, že se nějak snažili, jo, ale Nord Stream, no, ale že jim jakož zapsali Dánové to... řekli, že je tam vůbec nepustí a jako nějaká další větší snaha. Prostě, tak bych to řekl, možná, že formálně něco probíhá, ale fakticky se nic nestalo a hlavně my v parlamentu, my jsme potom šli, ptali jsme se vládu, a vláda nám na to sdělila, že informace o tom, kdo to udělal, by ohrozily, já teď nevím, jak to říká, bezpečnost státu nebo něco takového, prostě je to... Soudržnost ve společnosti. To opravdu jako něco takového, soudržnost, mír a soudržnost. Komu jako, tím prospějete? Přesně, jako nebudeme škodit pravdou, jo, a je to prostě non-téma. Co, Ladislav Dohnal, co smrt Darii Duginové, jestli to bylo v Německu téma, v Česku to bylo téma? Jo, na dezolátní scéně. Bylo to téma, no, a byl jsem, já jsem za to dostal strašně hodně hejtu, že jsem jenom jako udělal nějaký rest in peace pro ní na Facebooku, no, jako mladá holka nikomu nic neudělala, nemůže za to, co její táta dělá, prostě. Tady rest in anti-peace udělala naše jitrnice roku, jestli si to někdo pamatujete. Patrik Novák, 200. Děkujem. Když vás tak poslouchám, pane Vystroň, čeká nás jen budoucnost navržených neziskovkami a globalisty celého světa. Za mě přijde čas, kdy se štvané státy spojí, BRICS, to už jsme řešili, víme, a my budeme na druhé koli bojovat o přežití. To jste shrnul, pane Novák, fantasticky to, co se teď děje na mezinárodním poli. Státy BRICSu, tam je Rusko, Čína, Indie, Jižní Afrika, Brazílie, které mají několik miliard obyvatel dohromady, se spojili, drží spolu a dej jim o to zlomit nadvládu USA. V podstatě skončil ten monopolární svět s absolutní dominancí USA a tady to je ta protiváha. Jacker, George Friedman v roce 2015 pravil, že jak se zachová Německo v konfliktu na Ukrajině, zná historii na příštích, určitě historii na příštích 20 let. Podle mě je Německo v pasti, levný plyn nebo to risknou po třetí světová válka? Jste v pasti? No, George Friedman, doporučuju každému se na to podívat, na to video. Chicago Council on Foreign Affairs, fantastická věc, hodně to říká všechno o geopolitice. Taky se nebojí, co? Taky se nebojí, nemaže se s tím, dobrý, co? George Friedman, dobrý. Patrik Tekeliak a Stefan Bosiak, vítáme nový fanoušky XL. Max Pulins, zdravím vy dva, děkuju za skvělou debatu, kouká celá rodina a moc díky za informace, co se Německa týče. Proto jsme tady, fantastický, že nám přispíváte na to, abychom tady mohli být. Jirka Skládal, ta kniha pana Bystroje jenom v němčině, je jenom v němčině, že? Jenom v němčině. Tak vyšla v Německu. Prodávala se nebo ti to zakázali? No, prodává se, jo? Dá se koupit všude, ještě i na Amazonu, v každém knihkupectví, zatím, jo. No. Svatava Aušová, Přemaká, další fanoušci, XL a 2XL. Přema říká, dnešní výběr hosta, palec nahoru, pane Macinko, tak díky. Mat posílá 500 a děkuje moc. My děkujeme, Matovi za to, že se vydržel tak dlouho dívat. Andrea Purpura, to je naše tady pravidelná velkorysá podporovatelka, sledovatelka, posílá $100, je na Floridě. A je to teda, my s ní komunikujeme, dokonce Andrea, když přijede, tak se umí zastavit i na slivovičku u nás. Opravdu, v institutu za prezidentem, prezident jí má taky moc rád, dopisujou si. Nejenom teda s prezidentem, ale je vidět, že Andrea udržuje ty kontakty. Andrea udržuje ty kontakty s těmi správnými místy v České republice ve své domovině.
velmi intenzivně a tady je jednou z nejdůležitějších podporovatelek těch streamů. Takže Andreo, děkujeme. A píše, dobrý den, zdravím oba skvělé pány. Máte naprostou pravdu ve všem, znám to z osobní zkušenosti, bohužel. Bohužel, no. Takže no, Andreo, mějte se zatím moc dobře a snad se brzy uvidíme. Myslím si, že to bude. Mohlo by to být dřív, než si myslíme, že jo? Robert Helus. Děkuji za takového hosta. V krytu praskají cévky. Já myslím, že tam v krytu objednají nějaký antikryt, který bude rušit vysílání naší štvavé vysílačky pro zaměstnance krytu, aby jim nepraskaly cévky. Lukáš Fiala, fanoušek XL. A poslední dotaz. Tak. Poslední dotaz. Okay. Takže jdeme do finále. Jste nejlepší, pozvěte někdy Petra Macha. Připadá mi, že už na situaci včera zlomil hůl, není vidět. Jacker píše, jo, ještě. Přitom je to jeden z mála ekonomů s kritickým myšlením, ale to asi lid nechce, chce žít v iluzi a na dluh. Naprostá pravda, Petra Macha známe samozřejmě oba dva velmi dobře, jasně. Ale Petr Mach, sice ekonom, který to má naprosto srovnaný, my máme tady součástí našeho týmu, zmiňoval jsem Filipa Turka, máme tady pana doktora Pikoru Vladimíra, kterýho ty taky znáš, a pan Pikora se s Petrem Machem jsou si ideologicky velmi blízko, takže když Petr Mach se rozhodl, že se stáhne z toho veřejného prostoru, věnuje se rodině, věnuje se přednáškám, škole a tady tomu, tak vedle něho tady roste jiná hvězda, která se taky nemaže a ale je tady fůra fantastických lidí a je to jenom o tom, aby se spojili, aby všichni táhli za jeden pro vás, aby se nenechali zastrašit, aby bojovali dál a určitě budou úspěšní. Kéž by a my se o ně budeme starat, jo? Jakože aby se nebáli. Patrik Novák ještě posílá pajcku. Může pan Bystroň rozvést otázku vlivu Aspen? Děkuji. To jako už nestíháme. 42, 45 minut. Dobrý pokus. Yeah. Ale Aspenu se tady nějak budeme možná někdy věnovat. Udělejte s Petrem Machem potom ještě o Aspenu. Milan Kerber, možná ta celá chráněná dílna na Klárově zůstane jednou jako kůl v plotě. Tím bych to asi uzavřel. Je to jasný. Přátelé, moc vám děkujeme. Tady Lukáš nám sdělil, že je vás teď tolik, zhruba tolik, kolik je polovina O2 Areny. Takže si vynahrazujeme ten fotbal. Takže jsme v O2 Areně. Takže když přijdeme... A přišly peníze z Austrálie, z USA, z Českého Těšína. Bomba. Bezvadný. A dokonce i nějaký 2,49 eura, to bylo možná z Německa. A 2,49 eura. Nebo ze Slovenska. Okay. Přátelé, děkujeme za vaši pozornost. Děkujeme, že jste se tady na nás dívali. Já moc děkuju Petrovi Bystroňovi, že vážil cestu, udělal si tady na nás čas. Zítra se můžete tady těšit na stream s Xaverem. V pondělí klasicky tady bude stream s Karol a mě uvidíte v úterý. V tom našem tradičním, standardním úterním vysílání pořadu Přísně tajné. Zkusíme rozebrat ještě tu naši nějakou politiku, podívat se na to, připravte si dotazy, pokud vás něco zajímá. Pokud jste se nestihli dneska něco zeptat, tak se zeptejte v úterý. Možná si pro vás připravím nějaký ještě jedno další zajímavý téma na úterý, abych nesnižoval laťku a abych neměl pocit, že se tady pro vás flákám. Takže přátelé, děkuju a prosím Lukáše, aby pustil závěrečnou znělku. Petře, moc rád díky, všechny zdravím. Mějte se krásně.